moji lidi, tak můžeme pokračovat u další části, u dalšího failování, jako minule, že? Já jsem si trochu napila. Ježiš, co to je? Co mi připomíná jak nějaký katakomby, pomáť mojím. A zase naše milovaný skákání, že ano? Ještě když ta kamera je tak krásně navazená, že spadneme dolů. Jo. Otočka. Dole, pane. Teď... Kam? Ne, prostě ty já dávám skákání vodu, tu zareaguji pomalu. Já mám, a co tam mám skočit? Počkej, jde na to nalíst? Ne, dobrý, můžeš si skákat do 106, prej to nevadí. Má! Jo, dobrý, v pohodě, no, v pohodě. To šlo úplně někam do háje, jak tak na to koukám. Když ta kamera má takový blbý úhel, že vůbec nevím, kam mám skákat. Fajn. Ježimária, nemůže mě to hodit někam na začátek, kde jsem skákala předtím. Hlavně, že muzika je jak... No. Ne, stůj! Stůj na místě! Tato hra je prokleté, všechny mé hry jsou prokleté. Ale jo, je to pravda, všechny moje hry, na který mám, tak jsou mají nějaký problém. Žádná hra mi nefunguje, aniž by šla normálně, že ano? Ne, to nebude hrou, to bude rukama. Já tam prostě nedoskočím. Takhle je dvojitý skok, ale jako že by tam skočila nějak. Stůj! Hej, hej, jumping. Co to je? Získáváš klíč. Wow, jak se dostanu ven? Gobelin, super. Jak se dostanu ven? Jako zase tou stranou, nebo jak? Neříkejte mi, že musím skákat na zpátek. To je vtip, že ano? Je to jenom vtip. No, tak jako já vůbec nevidím, kam mám za prvý skákat. Za druhý asi musím zase na zpátek. Protože prej jiná cesta zpátky nevede. Fajn. No já tam prostě nedoskočím. Ne. A to není teď rukama, já to myslím... Jo, je to rukama. Ne, prostě ať ma... Já to mačkám, ale ono to nejde. No prostě... To je
pipka. Už mě to začínáš tvát. Hej, já bych se rádo dostala na zpátek. A myslím, že všechny už to nudí, jak podpadám. Děkuju. Bože, nesnažím skákací pasáž. To mi ten klíč prostě nemohli dát někam. Musela mi to dávat na takový blbý místo. Ne, tam se zkaká, já tam nejdu. Ale asi budu muset, jak to na to koukám. Ježiš, to je takový zřícení, kdo to tady dělá. Méďové! Kde jste? Já vás nevidím. Aha, tady jste. Paň, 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 paň. Ani už vy neumíte skákat. Fajn. Celá vaše rodina je prokletá, co se týče skákání. Fajn. Táhnem. Táhnem. Aha. No, on tam prostě nevyskočí, ale. To tam myslím vážně, ale teď. On tam nevyskočí. Myslím fakt, on tam nevyskočí. To moc vysoko na něj. Pusto. Ježíš Maria, jsem lé. Bibi, násemka. Moši, sorry, já mám dlouhý vedení. Počkejte, to ještě pust. Jsme udělali nějaký blbě. Patečka. Nepusti, táhnu. To jsme asi nějak tak se vykoumali dobře. Ježíš Maria, hoši, bude na dlouho. Já a mé dlouhé vedení, co se týče rebusu.
Ale tohle to zvedá. Já mám vážně dlouhé vrní. Ale to nevadí. Ne, dáno! Aha, dobrý. Ano, mé vedení je velmi dlouhé. Ne, ale uzaměné. Šikovný medvíd. Šikovný. Brejkující medvíci. No, děkuji, že jste mi spustili ten most, já už nechci skákat. Že ty medvědi jsou fakt všude. Medvědi jsou všude. Katapult! Boing! Ježišmarja, jak tohle to nesnáším. A v tom kole obzvlášť, jak to je na to. To nejde, musím tam. Nechci. Jestli budu muset někdy skákat přes lávu, tak mě trefí. Ne, prostě... Jděte pryč, vy vrámi blbí. Fuje to. Ne! Kšt! Ať jdou do háje, já jen mám ráda. Jděte do háje! A je po mně! Ty to budu si dělat znovu. Mě trefí. Jasně! Nebaví mě to skákat furt jak blbec. Ještě když to vůbec nefunguje. To skákání. Ježiši. Hej! Neštvi. Když vidíte zoufalou hráčku hry. Ne, tohle to ne, prostě jako, tohle to mě nebaví. Nebaví, když to nefunguje. Ne, prostě, ne, na co, že jo? Na co by si měla skákat? Člověk nestíhne ani přepnout. Už bude konec. Nebaví mě to prostě. Skákám to jako pičák. Mačkám space jak. Kdyby na to měl záviset můj život, tak teoreticky trochu i závisí. Ono to vůbec nereaguje. Blbý hnusný vrah! Blbý hnusný vrah! Tam jí máš vdáli, nevidíš? Ne
štvěte. A ještě když se otočí kamera, ty voj, já tu tak miluju. Jak se to rozletí? Teď to nic nebylo. Nic nebylo, ty to nehraješ. Já už ti konec. Konec tohohle kola. Že bych sudnej koníč? Prosím! Ne, tak bych se tam nežím musela dostat, že jo? Ne, já tu nejsem, já tu nejsem. Táhne vám stla. A dost. Začíná se mi štvat. Co tu ještě chodí? To není fér, dva proti jedni. Je. To nebaví, já ho jde pryč z tohohle kola. Bože moje, pakže dětské hry nejsou těžký. Ticho, je to pravda. To je lepší. Sice nevím, co je tohleto, ale to je jedno. Furt mi to tady bliká. Tyhle ty hry budou mít noční. No, mě taky ne. Tyhle ty. Já bych nejít léčivý elektron. Hej, tak jak se tam mám dostat? Jinudy to nejde. No, tak vidíš, že to jde tudy. Uá, zase skákání a to přímo miluju ty. Tohle tu hru budu proklínat. Už bude konec, to je nějaký velký. Už mě bolí prstíčky. Uj. Vezva, já udělám výjezd, za mnou spadne strom. Uj! Medvěd! Ne, zůstaň, říkám! Super, zničil si kruh, jak co to je? Lehčí to prostě být nemůže, že ne? Zničil kamenej kruh, to je zlej medvěd. Ježiška, než je to máme za sebou. Tohle to je teroristická hra na moje prsty. Tohle to je co? Zasypaná chodba, Ježíš Maria. Jo, dobře.
Tak po tentokrát to ukončíme, tak se uvidíme příště, ahoj lidi.